My jsme minulé skončili povídání o Zoner Foto Studio před kapitolou Katalog. Já ještě tedy nastavím správný jazyk přepisu. Já to tam první vlastně je tam jeden kula, tam jenom ten zoner a Uvidíte. Tak. Takže pojďme pokračovat ve výkladu kapitoly 5.6. Katalog. To bude na začátek věc těžší. Tak ještě jednou připomínám, kdo je online, tak si puste kameru, ať jste plnohodnotnými účastníky. No a my se podíváme na to, co je katalog po ránu, když jsme ještě svěží, tak něco těžšího. Těch fotografií můžete mít obrovské množství, což já mám. Takže teď to bude spíš trošku o mé demonstraci, protože na těch pár demonstračních fotografií by se to předvádělo obtížně, nicméně zkusit je možné to také. Co ten katalog je? Je to nástroj, který vám umožňuje dívat se na metadata a dokonce i na ty fotografie, které nemáte fyzicky na disku. Což zní podivně. On si nakopíruje, nakopíruje metadata a náhledy zmenšené do katalogu. Ten katalog je uložen na počítači v nějaké složce. Samozřejmě i ten katalog zabírá nějaké místo, ale zdaleka ne takové, jako by zabírali ty originální fotografie zejména když ty originální fotografie jsou velké. Tímto způsobem tam můžete načíst do katalogu data i ze zařízení, která nemáte později připojena. Mám tím na mysli třeba externí disk, flashku nebo nějaká další externí média, aby až budeme hledat třeba fotografie co já vím z Norska, z mého archivu, tak, aby je našlo, i když je fyzicky nemáte na disku, abyste si mohli prohlédnout náhled a eventuálně připojit ten disk a podívat se na, na dokonalejší podobu. Ten katalog také urychluje hledání metadat ve fotografiích, zejména pokud těch fotografií máte hodně. Takže... Tolik na úvod, a my se teďka podíváme. Můžete částečně zkoušet se mnou, co vám nepůjde, no tak se budete dívat jenom u mě, protože já ten repertoár fotografií tam mám velký. Tak za prvé, rekapitulace, jak já ty fotografie mám umístěné. My jsme se učili před rokem OneDrive pro firmy a s tím to bude dost souviset. Jistá stopa spolupráce má se s firmou Zoner tady, a oni by k tomu asi došli časem sami, ale v jednu chvíli já jsem se zajímal o to, protože jsme u nás už měli Office 365 jestli by to nešlo synchronizovat, ta synchronizovaná data zobrazovat v Zoner Photo No a jak plynul čas, tak to dovedli do dokonalosti. Čili vy ve zdrojích dat po levé straně, v tom navigačním utokně, tak máte jednak to, co je na disku. S tím jsme zatím, zatím pracovali. Já tady zminimalizuju ty zdroje, aby to bylo přehlednější. A můžete se... Dívat prostřednictvím disku na své fotografie. My jsme si říkali, že vybrané složky, takže když já tady rozbalím disk, tam se podívám do svého uživatele, já tam ani víc uživatelů na tom počítači nemám, a tam se podívám na složku konkrétní, to znamená, že když si tady v té své dílčí složce rozevřu, tak teď abych se na to trefil, jak je tady spoustu možností. Hned to bude dokument, Tak tady vidíte jednotlivé složky, které mám. Jo, Dokument, to není to pravé. Jak to mám synchronizované, tak se podíváme na OneDrive. A tam já mám synchronizovaný OneDrive na Vše E. A tam největší asi složka, kterou na Vše E používám, je nějaká 071 fotografie, kde je dílčí složka jedna rodina, a tam mám. Za relativně dlouhé období, za 30 let, tak mám fotografie. A, a když, si, když se podíváme, tak tam chybí rok 2018. Já jsem se snažil na vás připravit tak, abychom si tady lecos mohli demonstrovat. Čili ten rok 2018 já nemám nasynchronizovaný. OneDrivem pro firmy. Tady budu muset odbočit na chviličku k tomu OneDriveu, čili když se podívám na uh, bílý obláč, na, na, modrý obláček, vzpomeňte si, že když se provádí synchronizace souboru, tak za každý ten um, Tenant je tam obláček. Když se přiblížím, tak vidíte OneDrive, České vysoké učení technické. Nás zajímá ten z E. Kliknu na něj a otevře se mně seznam právě synchronizovaných souborů. V mém případě je tam jenom hlášení, vaše soubory už jsou synchronizovány. A pravo nahoře jsme si kdysi říkali detail, že můžeme nastavit synchronizaci já ji spuštěnou mám, ale teď jde o to, co vlastně si chci synchronizovat. Protože ten můj disk není až tak velký, když se podívám na to, kolik tam má místa, třeba Total Commanderem, tak vidíte, že tam mám 26,8 GB. Proč to, proč to zdůraznuju? Protože za chviličku až do té synchronizace něco přidám, tak mně to také zabere prostor na tom disku. Já tady někde mám nachystané, nachystaný v prohlížeči OneDrive z prostředí E. Tam se podívám na mé soubory a uvidíte tam stejnou strukturu jako před chviličkou. Takže kromě jiného to 71 fotografie a v rámci toho jedna rodina, ale tady je rok 2018. Ten nebyl na tom lokálním disku, protože nebyl synchronizován. On obsahuje spoustu fotografií a ty by mi na tom disku zabírali místo. Ještě na něco se podívám v Zoneru. Já ho zvětším na celou stránku, že té, řekněme tomu, zmenšené indexované kopii, která se říká katalog, když rozbalím ten katalog, tak vidíte, že ten rok 2018 tam je obsažen, ač lokálně nemám na disku ty soubory. Či když se podívám na složku loděnice, tak jsou tam nějaké fotografie. Já si je tady můžu prohlížet, to znamená, že když Tady ještě zavřu ten a, druhý průzkumník, to jsme si ještě neříkali, dneska ho budeme hodně potřebovat, tak si časem řekneme, jak můžeme dvě dva na jednou vidět. A, a teď jsem tedy v, té, v, té, v, té, v těch loděnicích stisknu F3 a ukazuje mi to nějaké fotografie. Ty fotografie nejsou úplně ostré protože jsou jenom z toho katalogu. Nicméně na a, prohlédnutí, na orientaci v tom, co vlastně mám za bohatství, a, mi stačí. A když se podíváme na a, ten a, hostinec u Kozla v Malé Křičovci, tak vidíte, že tady není vidět ten, a, ten štít. Proč? Protože on to bere jenom z toho katalogu. Skype se zbavím. Uhum. Ale tam v těch informacích bylo psaný, byla psaná velikost 1,5 MB, to se bere z toho originálu souboru. E, no, ano, to je správná otázka. To bylo, kolik by to bylo na tom originálu, kdybych se na něj díval, tedy e, e, říkalo by mě to o té kvalitě. A já, když se teďka podívám tím nástrojem na synchronizaci, ozubené kolečko, nastavení, v rámci toho účet, mimochodem, tam se to bohužel změnilo. To vzezření od té doby, co jsme se to učili, obsah je stejný, ale mají to jinak uspořádané. A, a tam vidíte, že synchronizovaného toho tady mám více. A, a když mimochodem ten OneDrive je s těma fotografiema, kdežto manažerská informatika, to je to, co vy vidíte na ECZ. to jsou všechny ty materiály. A proč jsou ve zvláštním řádku té synchronizace? Protože to je SharePoint, to není, to není OneDrive pro firmy. A vidíte, že z toho klasického OneDrive pro firmy mi to na disku zabírá 8,1 GB. Podívám se na to, které složky tam jsou. Kliknu zvolit složky. A po chvíli on se dívá, co mám synchronizované, takže chviličku mu to trvá. Doufám, že to nevypadne. Když jsem si to tady nervozně zkoušel před výukou, tak mám pocit, že to vypadávalo. Tak já do toho kliknu ještě jednou. Tak. A. Měli by se tam teď ukázat přehled složek. Tak tohle zaveřu. Jo, no, tak trošku kličkou, jo, že, že, on to otevřel v samostatném okně, ne, ne v tom potokně. Budíš. To důležité, mám, mám tam teď zvolit složky, myslím, že to bylo tím, jak jsem si to zkoušel před hodinou, takže to okno už někde bylo otevřené, proto to tam neukazoval. Vidíte, že je tam k zaškrtnutí zpřístupnit všechny soubory. To je nějaká rychlovolba, kterou bych řekl všechno, co mám na OneDrive pro firmy, tak chci mít současně na počítači. To by byla pro mě nepříjemná volba, protože v tom OneDrive, který má jeden terabajt, toho mám více, než na lokálním disku, který je, myslím, 256 GB, mám tohle počítače. Proto já tam mám vybrané některé složky. Vidíte, že většinou jsou zaškrtnuté. Nemám tam zaškrtnuté záznamy, kde jsou nějaké velké MP4, a s čtverečkem místo zaškrtnutí jsou fotografie. To mi říká, jenom něco z toho mám synchronizované. Ale i tak mi to zabírá skoro 50 GB na tom disku. Co já si teď zapnu, abych tam měl kvalitnější tu fotografii? Zapnu si tu loděnici z roku 2018. Neboli rozbalím fotografie, rozbalím rodinu, která je nekompletně synchronizovaná, podívám se na rok 2018. Který byl nějaký s velkým množstvím fotografií, 11,2 GB, proto ho tam nemám synchronizovaný, rozbalím a pro vás e, si zaperu 22 MB s tou loděnicí. To není nic fatálního, já to po výuce klidně můžu zase vypnout. Když to vypnu, tak se to e, smaže na tom disku, nikoli v tom vandrévu. Takže zaškrtnu tu 2018 leden 06, 6. 6. ledna 2018 loděnici, 22 MB, to bude za chvíličku. Vidíte, že tuknu OK a teď se mě na chvíličku ukázalo bílé kolečko u té synchronizace. Když bych si kliknul, tak zřejmě tam uvidím ty soubory, které se kopírují a e, protože to není velké, ta složka obsahuje to pár fotografií, tak bych řekl, že za chviličku e, to bílé kolečko e, zhasne. Ještě je tam vyhledávání změn, ale to si myslím, že spíš poběřuje e, ty ostatní složky. No tak se zvídavě podívám e, do, e, na ten lokální disk čím jsme to hledali tady. Ještě jsme to tady nehledali, takže tady zadám, zadám hm, tu synchronizovanou kopii z vš E. V rámci toho se podívám na fotografie rodina 2018 a vidíte, že loděnice už tam je. Takže předzvěst toho, že by to mohlo být kvalitnější v tom, v tom zoneru už je. Když se teďka vrátím do toho zoneru a stisknu F3, tak nic moc. Zatím to vypadá, že on ukazuje to původní. Já si dojedu, dojedu na ten snímek. Vidíte, že mu chviličku trvá, než ten snímek ukáže a efekce se povedl. Už tam vidíte u kozla pořádně. Neboli... To je důkaz toho, že v tom katalogu to nemá tak kvalitně a když to v tom katalogu nemá, tak on to také nemůže použít pro vyhledávání. Neboť když to zařadíme do katalogu, tak, tak on načte i ta metadata. Rozumíte mě zatím tomu, co jsem říkal? Čili Katalog je nějaká, nějaký nástroj na rychlé vyhledávání, rychlé prohlížení fotografií, kde má ty fotografie zmenšené. Má tam zmenšené i fotografie, které nemá zrovna na tom disku. Ať už je má na flashce nebo externím disku, jako v minulém století řeknu, a nebo je má uložené v tom cloudu a nemá je nasynchronizované. Je to kvůli tomu, abych tu fotografii našel. Tak ten první příklad nám ukázal situaci, kdy ono to z minulé synchronizace v tom katalogu bylo. A teď horší případ, kdy, v to, kdy to v tom katalogu není. Escapem vyběhnu z prohlížení. A dívám se na rok 2018 a rozbalím si, rozbalím si složku Fatry. Tak, si jenom přesvědčím, jak to tam máme. Jo, tady jsme je měli, jasně. Já teď jsem se díval, ale ne do katalogu. Pa. Já se do katalogu dívám, jasně. Takže díky tomu vidíte, že, že tam mám jakési počty fotografií, když kliknu na ty fatry, ale mám tam vypsáno složka neexistuje, neboť v tuhle chvíli to nemám synchronizované. A teď je otázka, jak on se s tím bude vyrovnávat, když budu vyhledávat. Hledání je pro práci s těmi metadaty důležité. A já můžu hledat podle zejména podle čeho? Podle časové osy, podle klíčových slov a podle lokace to vidíte, že v tom katalogu je nachystané, abych nemusel ani jít přes organizovat a třeba volbu najít. Když bych zadal organizovat, najít, tak ono, po chviličku mě to ukáže dialogové okno, ve kterém si můžu vymýšlet leco z těch metadat. Ale my nechceme to poměrně obtížně nastavovat v tom hledání. My to chceme mít pohodlně rovnou. Takže v katalogu, ať už ta, ať už ty fotky jsou tam eh, eh, na disku nebo ne, eh, tak se můžu podívat na časovou osu. Eh, nebo na jiné kritérium. Ta časová osa v tom mém případě trošku splývá s tím dělením na složky, takže není to tak úplně průhledné, že by to fungovalo i bez těch složek. Když to, když si zadám lokaci, rozbalím, tak vidíte, že mi to vypíše podle států. A když jsme byli teda u Česka, tak podle abecedy pravda to Česko je tam metodicky trošku špatně, jak se to časem vyvíjelo, tak je tam menšina v nějakých jiných názvech, jako CZ Čeky a Česká republika, ale Česko to obsahuje nejvíce a když tedy loděnice by byla ve středočeském kraji, to je někde u Berouna, tak si rozbalím Česko a dívám se vlastně zpětně, kde všude jsem byl ťuknu středočeský kraj a e, už se mě to tam rozbalilo. E, podívám se, jestli je tam lokalita Loděnice. A e, není. E, to znamená, že je to menší místo zřejmě, nebo to tam e, e, mám nějaký nadepsané, tak zkusím Beroun a v rámci Berouna kliknu, ne, tam jsou jenom dvě fotografie, které jsou přímo, přímo z Berouna. No dobře, takže neorientuju se podle těch, podle těch názvů, nevím, jak, jak on ten název odhadl. Tak si pomožme jiným prohlížením. O tom jsme se zatím moc nebavili, dnes o něm bude podrobnější řeč. Mapa. Nahoře máme možnost průzkumníka, kde minule jsme zobrazovali to, co je ve složce kdežto teďka zobrazují co je v nějaké té virtuální složce toho, toho katalogu konkrétně v, v, v lokaci. Když kliknu na středočeský kraj, tak vidíte, že mě to ukáže všechno z toho středočeského kraje, ale rozděleno do těch složek. Ty složky nemají ikono složky, ale mají ikono lokality. Když bych chtěl vidět všechno z toho středočeského kraje nerozdělená do složek. Kolik by to bylo fotografií? Vidím 660 a teď, když se na ně chci podívat, tak zadám, zadám v, teď doufám, že se trefím do toho, co budu chtít, um, řazení a seskupování. Tak teď nevím, do které, tady je to tlačítko, jasně. Řadit a seskupovat. Tak tady, Máte možnost říct, že ne složku aktuální, protože já vím, že je to někde ve středočeském kraji, ale nevím, ve které lokalitě. Takže zadám včetně podsložek a zavřu. A po chvíli, chviličku točilo kolečko, mi to ukáže cokoliv, co bylo z toho středočeského kraje. Čili teď, když bych do toho kliknul a, a si všechno vybral, což chviličku bude trvat, protože těch snímků je tam hodně, tak by se, a nemusel jsem to ani dělat, protože tady, by bylo, tady bylo 1 lomeno 660, takže to je důkaz toho, že, jsem, že jsou zobrazeny všechny ty fotografie. No jo, ale já hledám konkrétní lokální umístění, takže tady nepoužiju průzkumníka, ale použiju mapu. Zase u té mapy přihlížím k tomu, že, že tam mám zobrazené ty dílčí složky, a on z metadat, konkrétně z GPS, mi ukáže, chviličku mu to budete dát, že těch fotografií je tam hodně, mi ukáže špendlíky, které by měly být z okolí Prahy, protože je to středočeský kraj. A když já, a teď, který, proč ten jeden špendlík je modrý? A to je ten, který v filmovém pásu, myslím, tomu říkají terminologicky, je vyznačen dole. Takže vidím, že tahle fotografie je někde tady na sever od Mladé Boleslavy. Jenže těch špendlíků je tam šíleně moc. Takže si pomůžu v zobrazení té mapy tím, že si nastavím citlivost se skupování značek. Když se k tomu přiblížím, vidíte, že tady je zatím relativně malá. Když ji zvětším, což možná chviličku bude trvat při tom množství špendlíků, tak by mě to mělo ukazovat pak už, no už se mi to tam daří nastavit, těch špendlíků méně. Ještě to dám extrémněji, jestli teda. Ten směr chápu správně. No, jak je jich tam hodně, tak to chviličku trvá, než se to přeobrazí. Jsem naopak tu citlivost dal maličkou. Já možná tu mapu nebudu ukazovat tak velkou, aby to překreslování netrvalo tak dlouho. Takže poté, teď se to překresluje. To kolečko, jo, tohle jsem potřeboval. Tak kolečko myši dáme nějaký výsek. Já, já to nebudu ukazovat na celém střežiském kraji, aby to netrvalo tak dlouho. Vezmu tady po levé straně třeba Benátky nad jizerou. Že musíme pochopit eh, barvy v té mapě. Červená eh, budou. V pásu filmovém dole nezobrazené fotografie, kdežto modré budou zobrazené. Tak, teď to chvíličku pracuje. Vidíte tam modré kolečko, přesměruje se na ty benátky, kde by to mělo být pružnější, tak abychom se nezdržovali. Těch modrých, modrých špendlíků může být více. Když toho dole v tom pásu více označím, teoreticky, kdybych se Telera A označil všechno, tak všechny budou modré. Ještě časem poznáme černý špendlík. To budou fotografie, které nejsou zatím do nich vloženy ty GPS údaje. Fajn. Tak máme tam. Mapu, ve které už není tolik těch špendlíků. Když kliknu na, první, na druhý obrázek, tak vidíte, že modrý špendlík je někde tady. Když bych z CTLR klikl na dvě fotografie, tak jsou dvě modré. A kolečkem myši, já vám ukážu celou souvislost okolí těch Benátek. Dole kliknu jenom na jeden snímek a Podíváme se na citlivosti špenlíku, to, co mi nešlo, když tam byl celý středočeský kraj tak průžně. Takže kliknu citlivost, zvětším tu citlivost. Hodně. Tak teďka se mi nedaří ukázat ten efekt. Jo, teď už, teď už to tam mám. Tak, takže, když cit, dívám se teď z velké výšky na tu, na, na tu mapu a podle citlivosti on združuje ty špendlíky dohromady. No a teď neví, protože tady v těch pěti špendlíkách jeden je dole ve filmovém pásu a je ty ostatní nejsou v něm. Tak proto to udělal tou kombinací červené a modré. A tu citlivost, když teď o něco zvětším, tak vidíte, že už všech nás spadlo do jednoho špendlíku. Nebo naopak, kdybych ji dal extrémně úplně vlevo, tak každý špendlík bude zvlášť. Čili chce to nějaký kompromis, já to nechám v této podobě. Samozřejmě, že když tu mapu potom zvětšuju, tak časem se to rozdělí zase na ty dvě skupinky. A když bych se přibližoval té skupince pěti, tak časem se mě rozpadnou na dílčí špendlíky, které tady obsahují dvě fotografie. Když kliknu do těch dvou fotografií, tak ty fotografie se mě ukážou v té spodní části. No a takže to, to bylo, jak se vlastně podívat na to, kde v mapě je ta fotografie. Ono to jde i naopak, že dole, když mě zajímá tady tenhle dům žlutý, tak kliknu a on mi ukáže v mapě protože mám nastavenou e, tu citlivost špendlíku, tak mě to ukázal zatím v tom združeném. Takže když kolečkem myši se postupně přibližuju, tak mi ubud, e, ubude k početě špendlíku, ale vzhledem k tomu, že na tom náměstí jsme tam patrně fotili tři fotografie, když kliknu do toho združeného špendlíku, tak je mám vybrané všechny tři. E, tak, takže to jsme odběhli trošku k mapám. Mapám se budeme časem ještě věnovat v samostatné kapitole. Teď nám šlo o to vidět to z pohledu toho katalogu. Byl to jeden pohled, asi velmi důležitý, když jsou to nějaké ty, ty fotografie rodinné. Na to vlastně vidíte, kde jsme byli a člověk si to může připomenout. Průřezu těch 30 let, když tam byl třeba v různých letech a nemusí to složitě v těch složkách vyhledávat. Zbalím lokace. Můžu se na to dívat také z pohledu časové osy. Takže když si rozbalím 2024, až 2023, tak ono to ale nemá takový původ, protože já to v těch složkách mám podle těch let, čili to nevynikne ta výhoda. Když, když si rozevřu 2023, tak rozhodně tohle nejsou složky. Když si tady rozbalím třin, třeba únor, a vidíte, že tam je to dokonce podle jednotlivých dát, takže když se podívám na, řekněme, 11. února 2023, tak tam vidím, a protože jsem tam nechal tu mapu, tak vidím vlastně, kde jsme tady byli někde v okolí Brna na výletě. Tak to je další možnost, jak to automaticky třídit. Nemuselo by to být v těch složkách podle let, a další možnost, která mi tady tak nevynikne, protože to nepoužívám příliš, jsou klíčová slova rozbalím. A vidíte, že pro vaše, pro, pro, pro vaše předvedení jsem tam do metadat nachystal někde, všude, kde jsme byli na lyžích, tak slovíčko liže. Vidíte, že ta, to klíčové slovo se ještě nějak třídí. Když to rozbalím, tak vidíte liže jizerského 53 snímku krkonoše 54. Když kliknu na liže, tak se mně ukáže, ukážou všechny fotografie, které mají v klíčových slovech slovíčko liže. Jejich počet je 107. Mimochodem, ono mi to ukazuje jen část těch snímků, protože nahoře je zaškrtnuto sledovat výběr, čili výběr myšleno toho, co je dole v té fotografii. Když bych to potlačil a ještě jednou klikl, tak vidíte, že při lyže už mi to ukazuje, jak ten necitlivý, združený špendlík. On je teďka z části modrý, protože tahle jediná fotografie, která je vybraná, je z oblasti těch hor. A vpravo mi to ukáže ten špendlík, který se týká Krkonoš. Takže to je ke klíčovým slovům. Když si tady kliknu na jednotlivé na nějaký vhodný snímek, jo. tak tam to klíčové slovo vidíte po pravé straně dole, přičemž ta klíčová slova můžete i vytvářet. Takže když tady dám nové klíčové slovo a zadám si zima, nadřazenou jednotku, a do té zimy chytnu liže, a nasunu to na zima, tak vidíte, že eh, už to mám dvouúrovňové. A když kliknu do zima, tak tam mám 107 snímků, protože tam mám jedinou kategorii eh, liže, která se skládá z dvou klíčových slov, liže Jizerské hory a liže Krkonoše. Pod tím si můžete představit cokoliv podnikové sféře, že když tam budete mít výrobky a jejich fotografie, eh, tak tam můžete mít eh, když bych to přehnal, tak jsme se učili v excesu pomocí, pomocí nace, tak tam můžete mít různé úrovně těch nace. Čili to byl katalog a možnost načíst ta metadata z katalogu. Podívejme se ještě na něco, co jsem si tady nastražil, doufám, že nám to teďka klapne. Když se podíváme v katalogu na na e, složky a podívám se tam na 2018, kam jsme dávali zatím jenom tu loděnici, takže když kliknu na loděnici, já už to teď nebudu ukazovat v mapě, ale ukážu to v průzkumníkovi, e, tak tam mám, e, tak tam mám e, e, fotografie z té patřičné složky, protože je to synchronizované. My jsme se tady dívali na velikost místa na disku. Měl jsem je víc důrazně, takže 26,8 si pamatujem, protože teď já tu synchronizaci tam spustím na něco, co tam synchronizováno zatím v těch klíčových slovech není. Neboli Vidíte, že v katalogu mám zatím jenom 2018.01.06 o Norsku. Vím, takhle dá, z té situace, když si rozkliknu OneDrive a tam se podívám na no, 71. rodina 2018, tak vím, že je tam nějaká složka, ta synchronizovaná nebyla. Tu bych viděl jenom v, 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 konkrétně ve OneDrive, Takže se podívám, nevím, jestli ještě bude otevřená, otevřené to okno, a dosynchronizuju si to Norsko, přičemž budu chtít pak ušetřit zpětně místo a nebudu tam chtít mít už synchronizované ty fotografie. Tak. Možná, že nebudu zdržovat s tím norskem, ale uděláme to na té malé loděnici. V loděnici máme kromě jiného obrázek fotografii z lokality Ptice, tady napsáno. Takže Ptice si zapamatujeme. Lépe řečeno, podíváme se v katalogu, když, se, když si rozbalím v katalogu v lokaci a tam Českou republiku, tam Středočeský kraj, či tam je taková podobná hierarchie, jako jsme měli, měli, jako jsme viděli vlastně ne Českou republiku, ale Česko, jako jsme viděli už těch klíčových slov. Takže si rozbalíme Středočeský kraj a podívám se, jestli tam ty ptice najdu. Abecedy a jsou tam. Jsou tam dvě fotografie, takže kliknu na ptice a teď mám část z těch loděnic. A co já teď udělám? Řeknu, mně už dochází místo na disku, takže já zruším tu synchronizaci. Tím pádem eh, už to nebude k mání v té originální kvalitě. Možná, že se na tu fotografii teď podíváme a... a po chvíli se nám tam načte, doufám, abychom se podívali na nějaký detail z ní. A za chviličku provedeme. Jo, ona, ona tam zatím není zobrazená, protože my jsme ji sice se synchronizovali, ale neprovedli jsme aktualizaci toho katalogu. Čili když se podíváme teď nahoru, na řádek katalog, tak do ozubeného kolečka, tak tam vidíte, kolik nám ten katalog zabírá místa, nebo uvidíte za chviličku, on to teďka vypočítává, už tam naběhala ta čísla, a vidíte, že v mém případě zabírá 602 MB, Což je výrazně méně, než jsou ty fotografie. Jsou tam ta metadata a jsou tam ty náhledy. A nahoře se podíváme na složky katalogu. Posuvníkem najedeme na složku 2018 a vidíme, že tam je to maličké místo o velikosti 254 KB. On do toho katalogu to načítá z dostupných fotografií v nějakých intervalech, myslím jednou za den je to tam standardně nastavené. Když to chci urychlit, tak si provedu aktualizaci toho katalogu. Doufám, že teď si vzpomenu jak. Tak z pravého tlačítka to není. Když ťuknu na ozubené kolečko. <tějí> Tak já se podívám na tu, jednak na ozubené kolečko, a jednak pak na tu konkrétní složku. A někde by tam měla být aktualizace katalogu. Jo, vidíte, četnost údržby, dokonce jednou týdně ne. Tady mám nastaveno, šlo by to jednou denně. Co on v té údržbě dělá? A my tu údržbu nasimulujeme tou aktualizací, že, že narychlo to doaktualizuje on. To umístit do toho katalogu. A myslím si, že nejrychlejší způsob, jak to najít, bude podívat se na tu lokální složku, to znamená do OneDrive, a tam kliknu pravým tlačítkem, a v místní nabídce by tam mělo být eh, Přidat do katalogu, pokud on už to automaticky zatím neudělal. Což vypadá, že udělal, protože jinak by to tam bylo, ta místní nabídka. A tím já vyprovokuju, ještě se pro jistotu pojďme si to nepřehlížím, všimněte si, že v místní nabídce u té loděnice je něco, co bychom u Zoneru nečekali, uvolnit místo. To je, že říkám, že to chci zrušit, z té synchronizace ve OneDrive pro firmy. To za chviličku provedem, Já se jenom dívám, jestli jsem tam. Jo, je tam, přidat do složku do katalogu, takže ono se to neaktualizovat, ale přidat složku do katalogu. Že když nechci čekat týden na to, než se chytí té složky loděnice, tak kliknu Přidat složku do katalogu. On provede ukazuje se tam kolečko, chvíli pracoval, ta chvíle netrvá dlouho. Když se teď podívám v katalogu na lokaci a podívám se znova do toho Česka na ptice, tak už by ty fotografie, ty zmenšeniny z katalogu tam měly být vidět. Jestli jsem teď na nic nezapomněl. Tak, ptice. A vidíte, že už ty fotky tam jsou vidět. Když, když bych se na to podíval průzkumníkem a poklikal, tak vidíte, že ta fotka je taková ta méně zřetelná, jak je z katalogu. A co, co se teď stane, když tu synchronizaci zruším? Musím jít do OneDrive? Nemusím. Když se podívám, Přímo z prostředí Zoner Photo Studia v rámci složky, tak jsme tam měli tu poslední volbu, čili 2018. Loděnice ještě jednou pravým tlačítkem. Všimněte si, že tam už není teďka ta, ta volba Přidat do katalogu, protože jsme to do katalogu přidali naopak je tam Uvolnit místo říkám, nechci, aby mi to zabíralo místo na disku, takže ťuknu uvolnit místo, ukáže se kolečko a jestli nám všechno klaplo, tak když se teďka podívám na OneDrive, na ozubené kolečko, na nastavení a tam si kliknu na účet a zadám tam zvolit složky u OneDriveu VŠE. To je takové to, jak nás to tady trošku zlobí, že, že se to tam nenačte, ale bude to vidět v nějakém tom okně pod tím. Tak ano. A teď, když si rozbalím fotografie rodina rok 2018 a tam se podívám na loděnici, tak po chvíli by tady mělo být zrušené už to zaškrtnutí. Já nechci čekat, takže to rovnou očkrtnu, ťuknu OK. Co se teď stane? On smazal na disku ty fotografie. Když se podíváme do roku 2018, tak už tam ten rok 2018 není uvedený, ale když se podívám do katalogu, tak tam ta miniatura a ty snímky budou. Takže když kliknu na ptice, tak ty dva snímky tam jsou. Proč? Protože on si to tam přetahl ve chvíli, kdy to bylo na tom lokálním disku. Závěr, když se chcete dostat do katalogu, tak to musíte dostat v situaci, kdy to máte lokálně na disku, neboli pokud to byly historické fotografie, tak jsem mi na chviličku nasynchronizoval na ten disk, spustil jsem přidat do katalogu a už je mám v tom katalogu umístěné. Ten katalog se mírně zvětšil. Ještě jednou se podíváme na nastavení toho katalogu, to už... To už bude závěrečná, závěrečné shrnutí. Kliknu. Eh, samozřejmě, že pokud by těch fotografií bylo extrémně velké množství, eh, tak eh, by mohl být problém s tím, že by vám zabírali spousta na disku. Proto je tam maximální velikost, aby tam měla nějakou hranici. Nicméně, v mém případě ta maximální velikost je daleko, protože ty miniatury nezabírají tolik místa, čili to činí jenom 602 MB. Já tímto způsobem můžu potom dohledávat, dohledávat i to, co co nemám na disku, vidíte, že v tom katalogu se vytvořila ta dílčí složka 2018/6 loděnice. Kdybych tam přidal celý rok 2018, no, tak by v seznamu byl ten rok 2018. Tak, a to je všechno ke katalogu. Máte k tomu nějakou otázku? Čili metadata a katalog to jsou asi nejdůležitější přínosy toho Zonar Fotostudia a je to dovedeno do dokonalosti s tím, že nemusíte ty snímky mít na disku. Můžete si načíst jejich metadata a jejich náhledy v situaci, kdy je dostupná ta flashka, ta externí paměť nebo ta synchronizace na disku. Když potom odpojíte tu flashku nebo zrušíte tu synchronizaci, tak to v tom katalogu zůstane, tak abyste nepřišli o zastoupení té fotografie. no a my jsme my jsme zatím to filtrování dělali jenom v mapě, když bychom se teď podívali na filtrování podle všech možných kritérií, to znamená nejen podle té lokace, klíčových slov, tak jak se k tomu dostanete. Když zadáte volbu organizovat tak tam máte dvě volby, Filtr, rychlé, filtru, rychlé vyhledávání, když do něj kliknete, tak můžete si volit ty nejčastější věci a on vám profiltruje to, kde zrovna jste v tom průzkumníkovi. Kde já jsem v průzkumníkovi, jsem... Jsem v katalogu jako celku, ne, jsem, dejme tomu, tam zvolím ten středočeský kraj a v rámci něj chci vyhledávat fotografie, které, přemýšlím teďka, abych tam měl nějaká klíčová slova, tak nezadám středočeský kraj, ale zadám to podle té časové osy a vyberu tam rok 2023. Kliknu. Připomeňme si, že tam máme zobrazené zatím podsložky, neboli za rok 2023 je tam 96 fotografií a z těch 96 fotografií já teď si něco vybírat. Zadám organizovat, Zadám rychlé vyhledávání a podívám se, jestli tam byla někde nějaká barevná značka, což si myslím, že jsem tam pro účely toho předvedení měl nachystané, ale pro jistotu se podívám. Ne. Měl. E, máme tam nějaké klíčové slovo. Rozhodně tady bylo něco z těch lyží, takže vidíte liže lyžařské hory, liže krkonoše. E, když si e, tedy v rámci toho vyhledávání e, zvolím e, tak, e, e, buď to Tady jsou ty, v tom rychlém jsou základní věci, to znamená hodnocení, možná, že si tam pak nějaké to hodnocení doplníme nebo barevnou značku a jsou tam souřadnice. Dejme tomu, že bych chtěl fotografie, které jsou v okolí, které patří do těch jizerských hor a neměl jsem to tím klíčovým slovem. U těch souřadnic tady máte. Buď to získat z vybraného obrázku, takže Tady je co si zizerský hor kliknu na získat souřadnice. On je načetl nahoru a můžete si zadat okolí. Kolik fotografií v tuhle chvíli je vybráno? Jsou, je vybráno na druhé ze sedmi fotografií. Sedm fotografií vybral. Já jsem ale benevolentnější v tom vybírání. A řeknu, že od tohoto snímku. Od, od tady té, té chaty. Chci všechny snímky v okolí, ne do jeden kilometr, ale dva kilometry. Takže zvětším a vidíte, že už jsem na 14 snímkách. Když bych tam zadal okolí, když bych to chtěl zadat z mapy, tak si můžu kliknout do třetího tlačítka ukáže se mi mapa a já zabodnu špendlík tam, kde to chci prohlížet. Čili kolečkem myši si zvětším detail a řeknu, že to chci konkrétně ze stejného 2023, ale z okolí, okolí tak, abych, aby nám tam něco vyšlo on nám tam ukazuje špendlík, který se vztahuje k horním mísečkám, takže já vyberu kliknutím ten špendlík, dám do horních míseček a tuknu OK. Co jsem, co jsem udělal? To byla, to byla stejná oblast, to nebyly jizerské hory, ta chata, ale krkonoše, takže když teďka naopak změním tu lokalizaci z mapy na jizerské hory, Kolečka myši a popoběhnu si někam eh, na západ a vyberu tam kousek, abych se přiblížil těm fotografiím. to tady máme? tady nad libercem, třeba tady Bedřichov kliknu takto a ťuknu OK. Tak vidíte, že tam, kde jsem se trefil tím špendlíkem, v okolí jednoho kilometru byla jedna fotografie. Když to zvětším, tak už tam mám těch fotografií sedm. Když běžím na tři kilometry, tak už je jich tam patnáct. Či tím způsobem můžu vyhledávat podle vzdušné vzdálenosti, vlastně v okolí dané kruhem, který je od toho zapíchnutého špendlíku. Na rozdíl od toho filtrování lokací, ta lokace byla podle názvu a ty názvy se tam dostaly automaticky z těch metadat. Tady nejedu podle těch názvů, ale jedu podle souřadnice. Ještě jsem říkal, že zkusíme vyhledávání podle té značky nebo hodnocení. Když se podíváme, a teď to můžete zkusit se mnou, podíváme se na ta zkušební naše data z minulá a tentokrát tam potlačím to všech složek, abych viděl, ve které složce vám to budu ukazovat. My jsme měli takovou tu klasiku. Nachystanou v úpravě fotografii, poklikám a výchozí. A tam jsme. Teďka hledám tu vhodnou složku na demonstraci. Ne ve zprávě fotografii, tak zpráva fotografii. Tam byly různé složky. A jo, teď tam mám zapnutý ten filtr, takže já ho ještě vypnu. Zadám informace, organizovat rychlé vyhledávání a podívám se na filtr, tam není, jenom se teď dívám jméno Turistika. Jo, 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 a to má čtyři složky, jasně. Takže si tady zadám tuto složku Turistika, tak. A v tom Slovensko. A v tom výchozí. Tak vidíte, že mám čtyři fotografie ve složce a chci narychlo vyhledávat ty, který, ty které mají určitou značku. Zadám organizovat rychlé vyhledávání a vyberu si. Oranžovou značku a už mám vybráno. Potlačím tento výběr tím, že do toho kliknu. Zase mám čtyři ty fotografie a tentokrát si podle hodnocení vidím, že jsou tam dvouhvězdičkové, hvězdičkové, Já chci alespoň ty tříhvězdičkové, takže zadám větší než a do toho větší než kliknu do tři, třetí hvězdičky. A už tam mám jenom dvě fotografie. Když bych z požadavky šel dolů a zadal větší nebo rovno dvě hvězdičky, tak mě to vybere čtyři fotografie. Kdybych nechal dvě hvězdičky a zadal rovno, tak tam budu mít zase ty méně kvalitní s těma dvě, dvěma hvězdičkama. Když se chci zbavit toho hodnocení, tak křížkem zavřu a už tam mám opět všechny soubory. Tak to bylo rychlé vyhledávání. A ještě jsem říkal, že tam bude druhá volba, takže organizovat a filtrovat zobrazení. Velikou to trvá, než se nachystá dialogové okno, ve kterém jsou různé, různé parametry. Vidíte, že zatím je tam zaškrtnuto GPS. Odškrtnu a budu hledat podle, řekněme, klíčových slov. Máme mi tam nějaká klíčová slova. Když se podívám, tak tady mám Erika Kamzík, tady mám Kamzík. Takže vezmu to podle slova Kamzík, nebo liťuknu organizovat, filtrovat zobrazení a v záložce, v záložce klíčová slova, zaškrtnu, kliknu na tu záložku, zaškrtnu ji a vyberu z potenciálních klíčových slov Eh, kamzík ťuknu přidat. A vidíte, že do eh, ve hledaných klíčových slovech už je to slovíčko Kamzík. Když ťuknu OK. Tak podivu nic, tak se ještě podívám, eh, v čem byl problém organizovat filtrovat zobrazení. Podíváme se, jestli tam nebylo zaškrtnuto ještě něco navíc. Takže. Jo, to GPS jsem zapomněl vypnout. Tak. A jenom klíčová slova chci, ťuknu OK a už to mám s tím kamzíkem. Čímž jsem nechtěně předvedl konjunkci, kdybych to chtěl a zároveň, tak bych mohl zaškrtnutím k tomu přidat jiné kritérium. Neboli organizovat, filtrovat zobrazení a podíváme se na konjunkci. Tak, co by tady mohlo být, když se podíváme na datum a velikost, tak bych mohl zadat, že tam chci, aby. No, ty snímky máme už jen dva, takže to by nám tady asi nevyšlo. Tak to necháme. Tukneme OK. Takže to bylo filtrování. Kapitola 5.7. Soner Photocloud. K čemu je to dobré? To vy si teď nebudete moc vyzkoušet, protože nemáte placený účet. Já ho mám, takže předvedu aspoň na tom svém. Po levé straně my jsme zatím čerpali z OneDrive pro firmy. Dále tam máte možnost Zoner Photocloud, když to rozbalím, tak vidíte, že je tam 20 GB, není to tak velký prostor jako u OneDrive. Já ho nepoužívám, spíš tady pro ukázku mám jenom něco naznačeného. Vidíte, že tady mám plno 1,4 tedy zhruba 15 z toho. Když kliknu, a rozbalím vám to, tak vidíte, že tam můžou být také složky, čili je to jakýsi takový OneDrive pro firmy, pro vedení firmy Zoner. Když se podívám na rodinu, tak si sem můžu nachystat nějaké fotografie a dá se to také sdílet. Vidíte, že u té rodiny je tady sdílení složky. Když do toho kliknu, tak bych si tam mohl přidat, další eh, uživatele, eh, kteří tam uvidí. Eh, vyplnil bych jejich zoner foto účet. Já ten, eh, ten účet eh, uh, mám na to to máš seznam. A pokud byste Chtěli omezit tu složku, protože byste tam měli více složek a sdíleli jednou s týmem volejbalového týmu, jednou s rodinou. A aby se vám nezaplnila ta dílčí složka, tak je možné to tady nastavit na menší část, tak aby těch 20 GB jste rozdělili mezi různé složky a hlídali tam tu kapacitu. Tak to byl Zoner. Cloud, máte k tomu i video. Tady máte odkaz, kde se o, o tom vyprávějí z firmy Zonera. OneDrive už jsme si vykládali. Ten OneDrive nemusí být pro firmy, ale může to být také osobní, čili někde tady vidíte, že kromě. OneDrive Vysoká škola ekonomická, Encian a České vysoké učení technické, protože tam mám své OneDrive pro firmy, tady mám také OneDrive personál a, a tam bych využíval těch bezplatných 5 GB, které mám u Microsoftu u nějakého toho Liv.com účtu. Kapitola 6, Zoner, Fotostudio a mapy. My už jsme si něco řekli, ale spíš z pohledu katalogu, takže Teď to možná pro vás nebylo tak záživné tím, že jsem to jenom předváděl. Nyní už se můžete přidat a zkoušet se mnou. Co všechno si řekneme? Řekneme si o způsobech uložení toho místa, pořízení, čili kde byla ta fotka pořízená. To už budeme ukazovat na, zase na těch našich zkušebních příkladech. Dále se podíváme, že ono to umí zobrazovat nejen obrázky, fotografií, ale umí to i GPX soubory, které jsou ze záznamem trasy. Podíváme se na práci s katastrálními mapami a podíváme se na to, co je takzvaná anotace, kdy si můžete do mapy nakreslit nějaké schéma a la vizio, ve kterém budete mít třeba jak se dojde na můz z, metra Davidská. Tak po pořadě. Za prvé, 6.1. Způsob uložení místa. Podíváme se na ty zkušební demonstrační soubory, čili složku ZPS, tam na zprávu fotografií, tam na turistiku, a to sice na Slovensku a na výchozí, tak aby to tam nebylo nachystané. Když se podíváme, tak tady nahoře máte, že ta první fotografie, aha, já tam mám ještě ten filtr, takže se zbavím toho filtru, abychom viděli všechny čtyři fotografie, jak organizovat filtrování zobrazení a očkrtnu tam tu možnost těmi klíčovými slovy. Tak teď tam máte už čtyři fotografie. Nahoře máte v té miniatuře ičko u všech, protože tam máme nějaká metadata. Když se k tomu ičku přiblížíte, tak je tam text těch metadat, je to název toho snímku a jsou to klíčová slova. Ne klíčová slova, ale popis. Ten štítek, nám říká klíčová slova, to jsme si zkoušeli minulé, a dneska se budeme bavit o tom špendlíku, který říká, že u této fotografie eh, jsou GPS souřadnice. A my se teď ptáme, když tam nejsou, což je u těch, eh, t, té druhé a čtvrté fotky, jak je tam můžeme doplnit. Tak jsou eh, tady eh, odrážkama eh, různé eh, způsoby. Za prvé... Ten doufám nejčastější je, že se uloží při pořízení. To, když je fotografujete mobi, na mobilu, tak on vám tam vnímá GPS souřadnice a vloží je do těch metadat. Když by tam nebyly, tak si tam, tak si tu fotografie, fotografii můžeme tahnout do mapy, což vyžaduje zobrazení foto, mapy neboli. Tady potlačím zobrazení toho pravého panelu a, a e, kliknu si e, do e, zobrazit mapu nebo CTLR F9. V té mapě e, máme zatím zatím e, nastaveno, jo, jak jsem vám tady předváděl, tak tam není zapnutý ten sledovat výběr. Takže ťuknu sledovat výběr, abychom. Viděli rovnou okolí. Tak. A teď, když se podíváme, tak tam máme snímek, který už ty souřadnice měl, což je ten snímek první. Má, má ten špendlík. A když chceme i toho kamzíka, tak klikneme na snímek kamzíka a vidíte, že on je tam z nějakých záhadných důvodů ne modrou barvou, ale světle modrou, protože on v sobě nemá souřadnice. A jak přišel na to, kde by to v té mapě bylo? Protože v té složce, když se na to na chviličku podíváme, zobrazit průzkumník, tak vidíte, že máme i GPX soubory těch dvou výletů. Polana a Jumbier. Co v tom GPX souboru je? Když se podíváme, jakou má strukturu, tak tam vám třeba eh, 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 GPS, ať už máte automobilovou nebo nějakou e, turistickou, e, tak je schopna vám zaznamenávat, kudy jste šli. E, můžete to dělat také přes mobil, třeba přes aplikaci Strava, e, může to být napojené na mobilní hodinky a díky tomu vyprodukujete GPX soubor. Jak ten GPX soubor vypadá? E, když se podívám e, u sebe na e, ty soubory e, ukázkové, tak jsme ve složce zpráva, fotografii, turistika, Slovensko, výchozí a to jsou ty dva. Vidíte, že já u nich mám nějakou značku, že to mám asociováno na program, který můžu prohlížet ten GPX soubor. Zaprvé se na něm podívám s F3, takže se podívám, jak vypadá vevnitř. On si tam poznačí nějaké úvodní údaje a to důležitější je pak záznam jednotlivých bodů, který jste šli, kterýma jste šli. Ty ukládá v pravidelném intervalu, třeba na GPS. Na GPS se to dá nastavit v jakém intervalu a píše vám zeměpisnou šířku délku, píše vám čas, jakým jste, v jakém jste prošli. Čili když mám k dispozici ten soubor, tak mám údaj, kterým to můžu spárovat s tou fotografií. Tady konkrétně máme 10.7.2017, čili to bylo automaticky vytvářeno tou GPS navigací a že to bylo v nějakém čase 10.34 a je tam ještě časová, časová zóna zeměpisná zóna. A, a, když se podíváme, tak díky tomu on, já na chviličku ty dva soubory odstraním bokem, aby tam nebyly, takže do jiné složky řekněme. Vytvořím si tady složku XXX a přesunu, to nemusíte dělat, jenom abyste viděli, že tam nebude ten, Světlý špendlík. Přesunul jsem je a když se teď podívám zpátky na zobrazení a mapu, tak už mi nebude radit, kde to bylo. Bude tam jenom jediný červený špendlík. Je to tak? A teď vy tam máte tu radu díky tomu, že tam máte ty GPS. Čili, když já to vrátím zpátky, tím jsme si zdůvodnili, jak to, že tušil, kde by ty fotografie byly. Musím ho zřejmě znova vyprovokovat, nemusím ani, on to tam rovnou zobrazil. A zkusme si teď dát to do té fotografie, ať už tam máte tu světlou nápovědu, nebo nemáte. Takže jak na to, když, se, když si klikneme na tu fotografii, a, a jenom zbavím toho, co mi tam přistálo díky tomu, že jsem tam přidával ten soubor, to. Fajn. A měli jsme to v mapě. Mapu. Tak, a my chytneme tu fotografii z toho filmového pásu a posuneme ji na místo, kde ji chceme mít zobrazenou. Čímž upřesníme, kde budou ty GPS souřadnice. Tak, už se mě to tam vykreslilo. Čili vezmu fotografii, chytnu ji a umístím ji. A klidně nemusíte na ten bledě modrý, ale kamkoliv. A on vám tam nachystá špendlík na tom místě. A vidíte, že vám ukáže ten špendlík také na té fotografii. Když se podíváme na pravý panel, já si ho zapnu tady F8, tak tam uvidíme, uvidíme, že už tam budou ty GPS souřadnice uvedené vidíme vpravo dole GPS a jsou tam vypsané díky tomu že jsme to tam dotáhli tím, tím tažením. Takže to byl druhý způsob, jak to tam dostat, ale byl to způsob zdlouhavý, nepohodlný, když bychom chtěli ty souřadnice odstranit, protože jsme se netrefili do umístění toho špendlíku, tak v rámci pravého panelu informací klikneme na sentvičové menu o GPS a zadáme odstranit GPS údaje. A kamzík už je opět bez toho špendlíku. Podíváme se na třetí způsob, to bude synchronizace se záznamem trasy. My máme k dispozici GPX soubory a máme je ve stejné složce. Takže my si zkusíme převzít to automaticky z té barevné čáry jak. Já tady zase F8 potlačím, potlačím zobrazení toho pravého panelu, abychom na to lépe viděli. Zobrazíme si to v mapě. zobrazit mapu. A poté, co to zobrazíte v mapě, tak tam kromě těch snímků máte také také k dispozici ty barevné čáry. Aby to bylo zesouladěno, ta mapa, tak musí být zatlačený ten špendlík tady nahoře v panelu, aby vám ukazoval ten příslušný detail. A zobrazila se vám tam zároveň nějaké okno, ve kterém je jedna z těch tras vybraná. Vidíte, že on odhadl, že. Posun od nějakého základního greenwichského času je dvě hodiny. Máte tam ty dvě hodiny nastavené. Když si to zobrazíte v mapě a vidíte ty barevné trasy, tak by tam nemělo vyběhnout takovéto okno. Když nevyběhne, tak ho vyprovokujeme. Já ho zavřu na chviličku a podívejme se, že nahoře máte. Za okem dvě trasy. Proč? Protože v té složce byly dvě trasy. A abychom abychom je barevně odlišili, my jsme přece měli pro ten bor a kamzíka pro ty první dva snímky fialovou barvu, což je výlet Polana. Takže klikneme a, a klikneme do barvy a tam si vybereme fialovou barvu a tukneme OK. Čímž tedy máte teď tu trasu fialovou barvou. Ta druhá, pro tu druhou jsme používali oranžovou, kliknu si na druhou, tam do barvičky a vyberu oranžovou barvu. Vy můžete kliknutím do toho tlačítka tu trasu zapnout či vypnout, když se třeba díváte na barevné turistické značky, abyste viděli, co je pod tím. Takže máme tam fialovou a oranžovou trasu a máme jenom jeden tmavě červený špendlík, protože tam to máme přímo v té fotografii, což nám ukazuje ten špendlík v, nahoře v panelu u miniatury. A chceme se domoci teďka doplnění těch dalších. Na to potřebujeme to okno, což Okno získáme tím, že klikneme kamkoliv do té trasy. Klikněte na tu fialovou. Pracujete se mnou? Podařilo se vám kliknout do té fialové trasy? Máte tam 0,2 uprostřed toho panelu nebo jiný časový údaj? 0,2. Takže ta 0,2 vám říká, že od Greenwiche se to liší. On to vytipoval podle toho, že jednak Česká Slovenská republika se liší hodinu a za druhé to bylo ve chvíli, kdy byl letní čas. Takže nějakou logiku to má. Vytipoval vám z té GPS trasy, že to probíhalo v v nějakém časovém intervalu, že ty fotografie jsou od 10. do 11.7., a my ťukneme e, přiřadit. A v tu chvíli, podle té trasy, vy jste zesynchronizovali ten GPX soubor s těmi fotografiemi. V oblasti fialové trasy už obě fotografie jsou tmavé. V tuhle chvíli jsou červená a modrá. Proč jedna je modrá? Zkuste mi někdo říct, proč část je modrá. Ano, protože dole je aktivní jenom jedna. Když bych se shiftem kliknul na obě, tak je tam modrý špendlík. Proč je tam jenom jeden špendlík? protože máme příslušné měřítko, záleží to na citlivosti, neboli když si nahoře přiblížím tlačítku před okem a manipuloval vysvětlivostí, tak podle toho se to združuje do těch špendlíků větších s číslem. Když zvětším měřítko kolečkem myši, tak časem dospiju k tomu, že už tam mám ty fotografie dvě, protože přece jenom se trošku lišily. Co eh, tam zůstalo světlé, je chopok a džumběr. Jak je, jak, jak je s tmavým? Zkuste někdo říct, jestli jste v obraze. Aplikuju to tež, co jsem dělal u té fialové čáry. Neboli vyprovokuju to dialogové okno, které mi provádí eh, tu synchronizaci. Jak je vyprovokuju? Kliknu do té oranžové trasy. Opět ukázal... Že ten výlet je v čase, ty fotky jsou z intervalu 12.7. až 12.7., ťuknu přiřadit a on podle času té fotografie tam zadal to přímo do Exifu, do těch metadatových informací ve fotografii, a tím pádem dole už tam máme u těch fotografií špendlík. Eh, myslím si, eh, že eh, jsou to, eh, že, že byste nepřizadili všechny, ale jen ty, které máte vybrané v tom pásu. Takže zkusme to. Teď se dívejte, jestli mám pravdu. Já to vrátím do původní situace. Eh, poraďte mi, jak to dostanu do té původní situace, když bych nechtěl, aby ty špenlíky byly tmavě červené. Říkali jsme si to před chviličkou, čili... Ano, přesně tak. Čili když je F8, si, a teď to chci narychlo, takže se Shiftem označím ob, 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 obě dvě ty fotografie, kliknu a zadám odstranit GPS UD. Jsem opět v situaci, kdy chopok je s tmavě modrýma, s světle modrýma špenlíkama. Kliknu si jenom na chopok, čili chopok je světle modrý, Jumbier je světle červený, protože dole mám vybrán jenom chopok. Kliknu si do trasy, zadám vybrané a šipečkou doprava, no, to by trvalo dlouho, tam zadám posun o dvě hodiny, takže 2000. Ono to jde i po minutách, to je, kdybyste třeba na fotoaparátu měli e, nesprávně nastavený čas. A teď, když ťuknu přiřadit, tak jsem myslel, že se to ukáže, že se, ano, a, a provedlo se to jenom u toho jednoho, e, takže jeden už je tmavě modrý, Ďumběr e, a... E, pardon, chopok a Jumbier zůstal světle červený. Rozuměl jste mi? že tím jsem řekl něco, co z mého pohledu je málo pravděpodobné, proto v tou funkci jsem si nebyl jistý, že e, synchronizaci provádím jenom v tom filmovém pásmu vybraných fotografií. E, ještě jedna věc tady jen. Všimněte si, já teďka nějak si, jak jsem tam manipuloval s tou, s tou polohou, tak jsem to zadal špatně, takže to ještě jednou odstraním a ještě jednou kliknu do té čáry a nechám tam to o ty dvě hodiny a už, už to mám tak jako vy. Všimněte si, že když máme dole chopok zvýrazněný, nahoře je tedy modře, takže místo on vzal z nějakého serveru eh, místo, město, stát, kraj v pravodole. Odhadl správně, že to místo je Kamená chata pod Chopkom, měst, eh, město Horní Lehota, kraj eh, Bánská Bystrica. Ovšem to má odhadnuto a není to, eh, eh, to, to ukazuje jenom Zoner Fotostudio, protože on si sahne na ten server, ve kterém mohou uživatelé pojmenovávat jednotlivá místa. Takže kdybyste na tom serveru pojmenovali naši budovu Movesu jako podpalubí, tak by tady do toho místa psal podpalubí. Je to na těch uživatelích. či často tam vychází nějaká, nějaká hotel, nějaký hotel, penzion konkrétní ne vždy tedy to načíst reklok funguje dokonale. Ale on to načetl, jenom když si to prohlížíte z Honor Photo Fotostudiem. Co kdybyste to chtěli uložit natrvalo do těch exifových informací? V, v menu, tak jak jsme odstraňovali geolokaci, takže dělám to zatím jenom na jednotlivé fotografii, na chopku, kliknu a zadám zapsat lokaci do souboru. Kliknu, ano. A vidíte, že už to není u toho chopku, to není světlé, ale běžným písmem vypsáno. Když kliknu na Jumpier, na tu vedlejší fotografii, tak je to zase světle šedou barvou. A já to chci razantně, takže stisknu Ctrl+A, A, tím vyberu všechny ve složce a zadám sentvičové menu zapsat geolokaci do souboru a ťuknu Ano. Takže jaký je teď rozdíl, když to pošlu někomu, kdo nemá Zoner fotostudio a bude si to prohlížet nějakým nástrojem, který ukazuje ta metadata, tak uvidí tu geolokaci. Tu geolokaci já u jednotlivého snímku, když si kliknu na ten chopok a, a kliknu za to horní lehota, tak můžu přepsat. Jo? Čili když bych místo toho horního lehota Napsal eh, něco, aby to mělo logiku, tak město, řekněme, eh, dole pod tím eh, v údolí je eh, jasná, eh, tak napíšu eh, místo města jasná. To už si můžu přepsat, ale to prvotní načtení mě vlastně eh, doporučil, nabídl eh, zoner a většinou ho pro rychlost použiju. Čili já ty pop, eh, fotografie ani nepopisuju. Omlouvám se, že to dělám na těch osobních turistických, ty jsou atraktivnější, ale ono by to mohly být třeba lokality naší firmy nebo naši odběratelé. Dalo by se to navázat třeba i na Encián, že by tam bylo těch 49 odběratelů a byli by v mapě. Tak doufám, že jsem na nic nezapomněl. Podívám se způsoby uložení místa. Ano, tady jsou vysvětlované ty barvičky, je tam, možná ještě, s tou, ještě jsme nevěnovali systematicky pozornost té nabídce nahoře. Máme tam jakýsi jakousi možnost uložit domácí pohled. Mě osobně teda tato možnost trošku dezorientuje, protože když kliknete do toho domečku, tak ono vám to ukáže výchozí který chcete vidět v té mapě. Máte tam také Českou republiku, čes... máte tam Českou a Slovenskou republiku nebo Českou jenom? Českou. Českou. Jo. Prostě něco je tam prvotně. A teď si vemte, že vy byste v té změti, a já to na chviličku ukážu u sebe, tam chtěli mít, dejme tomu ty Tatry. Tak jak bych postupoval? Kliknu, rozbalím. Pane profesore, můžu vám do toho skočit? Máte vypnutý mikrofon? To asi ne, to byste se ozvali. Tak asi jak jsem tady ťukal do, do, do všeho možného, tak jsem nechtěl jeho vypnout. Bylo to dlouhou dobu? Slyšíte asi mě? pár minut. Pár minut, no tak to jste se měli ozvat hned. Dobře, v zápalu boje klikání, fajn. Tím nám to taky nešlo bohužel do nahrávky. Už jsme skoro na konci těch vole, protože ty mapy jsme viděli. Mimochodem, které mapy se zobrazovaly? Zobrazovaly se ty mapy, které byly ve složce. Dokonce byste si tam mohli pluskem přidat mapy z jiné složky. Takže kdybych ťukl do toho plusko na číst z jiné složky, tak by se vás to zeptalo, kde ten GPX soubor je. No a přeskočili jsme ještě kolečko, ještě, ještě oko. Když kliknu do toho zobrazit vybrané, tak by mě v té mapě ukazoval jenom ty špendlíky, které mám vybrané dole. Já to znovu zapnu, protože mě vyhovovaly nejen ty modré, ale i ty červené. Čili byl to vlastně filtr na ty modré. Tak tím jsme s panelem nástrojů s mapou hotovi. Vlastně ještě nahoře je možnost přepnout tu mapu. Já tady měl mapy CZ, protože tam vidím turistické, kdežto mohli byste si zadávat i jiné. A my se podíváme na něco, v čem budeme pokračovat. Přestávce katastrální mapy. Čili když si Zobrazíme ne mapu turistickou, ale mapy ČUZK, Český ústav země, zeměpisně a katastrální, myslím, je to zkrátka, tak se vám zobrazí jiná mapa. Ono to má drobné úzky, jo, těch map ČZUK je tam více, takže vemte tu první. Ono to má jisté úskaly v tom, že to vynikne až při detailním pohledu. Tohle si rozhodně nebudeme předvádět na, na těch horách, ale předvedeme si to na Movesu. Čili zadejte vyhledávací dotaz, napíšeme Moves. Vidíte, že našel. Klikneme. A teď tady vidíme, jak jsem říkal, záleží to na jemnosti zobrazení, když kolečkem plus hodně zvětšíte, tak tam máte potom katastrální části, tak abych se trefil do té správné varianty, měly by tam být zobrazené, měly by tam být zobrazené katastrální oblasti v té patřičné mapě, uh -huh. teď už jsem moc podrobně, tak nemám tam ještě to, co bych potřeboval. Základní mapa ČR, uh -huh. ještě se podívám, jaké jsou tady k dispozici. Tam je nějaká mapa a povodní a eh, tak v kontextu toho, co si budeme vykládat, po přestávce snad to uvidíme lépe. Či směruje to k tomu, že tam budeme mít podklad katastrálních map. Já jenom připomínám, že pokud to tam někdo nevidí, to bude poslední, co si řekneme před přestávkou, tak v nastavení, čili když zadám zobrazit možnosti, tam musíte mít v, v a teď nebudu vidět v čem, nastavení, že pracujeme i s těmi katastrálními mapami v GPS. Ano, tam musí být zaškrtnuto zobrazit katastrální mapy a informace z Ruján. A tím budeme pokračovat po přestávce šestou kapitolou. Tak máte k tomu nějaký dotaz? Si dáme čtvrthodinu přestávku a budeme pokračovat v 9.49. Jo, Alexandru Ekevičkému dě, děkuji za upozornění včetu na ten zvuk, ale já jsem si to v tu chvíli nevšiml, takže až kolegyně to napravila tím, že vstoupila zvukově do schůzky.